Ahoj děti, podíváme se na stranu 38. Je nadepsána záporná čísla, otevřeme si úvodní žlutý rámeček s číselnou osou, kterou trochu doplníme. Tak tady je nula. Já začnu tím, co, s čím jsme se setkali od první třídy. To nejsou záporná čísla, ale kladná čísla. To byla čísla, až jsou to čísla, která jsou větší jak nula, čili od nuly doprava. Tak je sem doplníme. No, a tady každá čárka, jo, to je po deseti, takže 0, 10, 20, 30, 40, 50 a tak dále. No, a teďka ta záporná čísla. To jsou čísla, která jsou menší jak 0, čili na číselné ose od 0 doleva a zapisujeme je pomocí znaménka minus a potom čísly. No a tady to máme zase po deseti, takže minus 10, minus 20, minus 30, minus 40, minus 50 a tak dále. Tak rozumíme. Já si myslím, že to není nic těžkého, takže se podíváme na první cvičení. Přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou vyznačena na číselných osách. Tak, podíváme se na tu první číselnou osu. Je zde vyznačena pouze 0 a stovka a minus 100. No, takže tohle není 100 čárek, tohle je 10 čárek, takže to bude po 10, 10, 20, 30. Já jsem začal tím kladným číslem. No a teďka tady 0, Minus 100. Tak mám dvě možnosti. Buď to odpočítat. Minus 10, minus 20, minus 30 a tak dále. A nebo je to vlastně o, dví, o 20 větší než minus 100, čili minus 80. Nevěříte? Minus 10, minus 20, minus 30, minus 40, minus 50, minus 60, minus 70, minus 80. Tak, je to tak. No a co kdybych jste ten zbytek udělali samostatně. Přerušte si na chvíličku video, no a za chvíli si porovnáme svá řešení. Tak, tady chyběla nula, co? No, takže já toho tady doplním víc. Minus 50, co bude tady? Minus 60 a jde to po jedné. Takže minus 51, minus 52. A tady minus 68. Tak a tady 0, minus 10, minus 8. Tady je minus 20. Taky to šlo po, po jedné. A tohle bude minus 19. Tak to je moje řešení. Porovnáme i to vaše, já se shoduji, no a co vy? Také jste dobře zapsali čísla, i ta záporná, no tak to jsem rád, myslím, že se umíte orientovat na číselné ose i v záporných číslech.